to blikali. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, zumba. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, bum. Půjdu i na Červenou, to nepůjdu všetci furt. Už je Červená. Ty říkám, ne, to. Furt budou chodit. To už zůstanou. Jako kdyby se nechumali, no. Jedí do svého pruhu. 21, takže Slovenskou brodu do zajímá. Hasiči. Že mezi tím hřibenem je ten biskupí centrum. Asi z toho dělají prdel, kurva, tady. Betonový monolit v Ludkovicích nebylo podle Bronislava Malého možné Zneužití výstražného zvukového znamení. Říkám, řekla jsem, že se jí na nic nebudu ptát, říkám, nezeptala jsem se jí vůbec na nic, říkám, ať bude chtět mluvit. Nebude chtět mluvit, nebude mluvit. Viděla?